našeho šestina bude. Ahoj! Já jsem Anička. Je mi 13 let a... zítra se stěhujeme s bráškama do Kuřimy. Neviděli jste někde mýho Méďu? Méďo! Ahoj! Ahoj! Méďo! Je, tady je ale nepořádek. Já vám tady zametu. Je, bonbon! Řízek! Čineli! Pupák! Nevím, dál! Meda y senta y cinco años! Habla español! Já ti nerozumím! Meda y senta y cinco años! Habla español! Kamaráde, já ti nerozumím! Hej, pojď! Ahoj! Péťo, našel jsem si kamaráda! A ty zalez! Péťo! Co? Oj, co jste se, člověče? Ten si uhoří sám! Šip si náboj! Dobrý. Sestřičko... Když tak... Můžu tě přišít na obličej tady tu umělohmotnou sedmikrásku? To se opovaž! No... Ištárko, proč ty se vlastně nikdy neusmíješ? To mají naši rádi, když se usmíváme, víš? To ty nevíš, viď? No. Hele, hele. Já nemám hezký smích. Je to taková směs psího štěkotu a dětskýho pláče. Pětačko maká! Pani, pani, nebude! Nestřílet! Nestřílet! Tohle jsou rodinný záležitosti. Já si věřím jim sám. Jestli pak si vzpomínáš, když jsem prořezával tu vysokou hrušku, jak se pode mnou ulomila větev, já jsem sletěl na zem, zůstal jsem tam ležet na zemi s hlavou na šutu a nevěděl jsem o sobě. Jestli pak si vzpomínáš, co jsi mi tehdy vykládala. Co se tady valíš? Co se tady flákáš? Ty máš lítat po žebříku nahoru dolů, nahoru dolů. Ty máš trhat hrušky, loupat hrušky, krájet hrušky, zavařovat hrušky. Tady ležíš jak lemra. Nejseš ty tu, hej? Ne. Jsi v tunelu. Vidíš světýlko. A nikdo na tebe nečeká. Ne. Čeká. Teta Vlasta na tebe čeká. A ty musíš zjistit, kam dala ty cenný papíry. Ty dluhopisy, no to se musíš vrátit, no tak pojď, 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 musíš mi to říct. A tehdy... Tehdy jsem tě přestal mít rád. Počkej. Ne tady před dětma. Vyřídíme si to vedle.